Ahoj přátelé, všichni víme, že jsou zvířata občas chytřejší než lidé. Ale jen málo kdy jim přisuzujeme lstivost. Ta je vlastní jen nám, nebo snad ne. Pojďme se podívat na zvířata, která dokáží přelstít kohokoliv a dostanou se z každého průšvihu. Psi umí být pekelně mazaní, ale nevěřte jejich uhrančivým kukadlům a roztomilému ocásku. Leslie Kovašové se stala zábavná příhoda, o kterou se podělila na své stránce. Vyrazila na rodinný večírek Georgie, kde se také sešla celá její velká rodina. Pohoštění pro hosty bylo servírováno na zahradě. Stoly byly plné všemožných dobrůtek jižanské kuchyně. Na oslavu se dostavil také jeden nezvaný, ale sympatický host. Byl to přátelský baculatý psík. Rodina Leslie hosta ráda přivítala. Každý si s ním chtěl hrát. Ale jasně, že pes měl za lubem něco úplně jiného. Ten lišák nepřišel za pozorností, ale pro dobré pohoštění. Všichni málem podlehli jeho kouzlu a už ho chtěli pořádně nakrmit, když vyšel najevo malý detail. Lstivému pejskovi překazil všechny jeho plány. Leslie napadlo, že by se měla podívat na pejskův obojek. Tohle objevila. Prosím, nekrmte mě, už jsem tlustý dost. Pošlete mě radši domů. Žena vyprávěla, že přece jen pár hostů si vzkazu nevšimlo a pes nějaké pamlsky dostal, ale když se přišlo na podvod, zvíře okamžitě pochopilo, že tady už nepochodí. A tak se odebralo z večírku pryč. Tento pes byl lstivý, ale na svého páníčka rozhodně neměl. Kůň Cing Gang žije na ranči v Jižní Koreji a je to výborný herec. Dokonale předstírá, že je mrtvý pokaždé, když se ho majitel pokouší osedlat. Cing Gang předvádí mrtvé zvíře tak dobře, že dokonce vyplazuje jazyk a dává kopyta do velmi nepřirozené polohy, aby zapůsobil ještě víc. Kůň vždy spadne na zem a nějakou dobu leží nehybně. Pak se zvedá, ale pokud si všimne, že k němu zas někdo míří, znovu upadne a předstírá mrtvého. Majitel koně vypráví, že zvíře se tak chová pokaždé, když ho někdo chce osedlat. Muž jen krčí rameny a říká, že tento kůň se stal jeho totemovým zvířetem. Na sociálních sítích přiznává, že jako jezdecký kůň je Cing Gang k ničemu, ale přesto se o něj stará už několik let. S paličatou povahou zvířete se musel nakonec smířit. Mezitím se kůň stal místní celebritou. Občas na ranč zavítají návštěvníci, aby poznali místní hvězdu osobně. Koně jsou velmi chytrá zvířata a mají také dobrou paměť. A chaltekinský kůň je velmi oddaný. Celý život slouží jednomu pánovi. Všechny koně se dají vycvičit. Arabský plnokrevný kůň nikdy nešlápne člověku na nohu, ale plemena pro policii jsou cvičena tak, aby dokázala rozehnat dav. V tomto případě rozhodně nejednají delikátně. Je moc zábavné pozorovat zvířata, když nás chtějí přelstít. Vypadají přitom ještě roztomileji. Souhlasíte? Dejte like, brzy na viděnou.